jsem ty svoje vynálezy v 15 letech neměla ještě moc vědeckého typu. Spíš jsem vynalezala, jak před rodiči schovat chemikálie, nebo jak se ulejt z tělocviku. Můj projekt, moje disertační práce, byla především o tom, že uhlík ve své nanopodobě umí neskutečné věci, ale pokud se k tomu přidá i ostatní prvek jako dusík, flor, tak umí dokonce skoro i zázraky. Za 15 minut můžete vynalézt 15 skvělých věcí, každá, ale každá bude trvat nejméně 15 týdnů, 15 měsíců, některý i 15 let, než to dotáhnete do opravdové koncovky. Doufám, že udržitelná. Určitě z nástěnky, my teda nemáme u nás nástěnku, nám to lepí na prosklené dveře a taky školitel mě toho, do toho taky trochu uvrtal. Jsme u té 15, tak určitě to bude nutné zdanit s těmi 15% pro všechny fyzické osoby. A já se teď s rodinou stěhuju do Švédska na svůj postdoc, tak nám to vystačí tak na dva nájmy.